Dnešní webinář má téma naše nebo moje jarní rutina, denní jarní rutina, tak já bych tady chtěla tak jako s váma probrat, co tak nám připadá v rámci toho jara takové důležité nebo důležitější. A jsme se o tom dneska bavili, že to je takové trošku zase pro změnu trošku takové atypičtější jaro. A zatímco jsme se teda mysleli, že už covid vlastně vůbec není, tak se nám teď jako z různých stran ozývá docela hodně lidí. Vlastně mi to přijde víc než za celý ty dva roky, co onemocněli a vlastně docela jakoby v nějakých i, ne, řekněme, prostě trošku s vážnějšíma problémama. Byť teda všechno v domácím léčení, takže samozřejmě jsme tady stále k dispozici a všechny ty protokoly, které jsme doteďka používali, pořád platný jsou. Velice jsme se zamilovali do vlastně metody nebo do techniky, která se nazývá Symphony buněk, Symphony of the Cells. Myslím si, že kdo tak s náma průběžně mluvíte, takže už jste o tom od nás museli slyšet mockrát. Je to v podstatě metoda vrstvení esenciálních olejů podle speciálních protokolů a na právě tyhle ty věci spojené s covidem, tak jsme se častěji jsme používali respirační protokol, kde vlastně jde o to, když už teda jsem to nakousla, tak já to řeknu, kde jde o to, že se vrství jeden esenciální olej za druhým v podstatě na záda, hlavně podél teda páteře. Je to totiž jako vlastně nesmírně jednoduchá metoda, která zabere velice málo času a přitom má obrovský efekt. Dokonce musím říct, že když z vlastní zkušenosti, když nám bylo fakt jako opravdu úplně mizerně a jako jenom myšlenka jako slíknout se do holých zad, jako byla jako na úrovni radši mi projít něco ještě horšího, tak stačilo vlastně to pořadí těch esenciálních olejů aplikovat na plosky nohou a ten efekt už se dostavoval tak jako tak. Jo. Ale principiálně zjednodušeně úplně nejlepší metoda je pacient, klient nebo postižený leží na břiše. My máme přístup k jeho zádom a bereme jeden olej za druhým a aplikujeme. První se aplikuje vždycky pár kapek kadidla, přetřeme přes páteř nahoru dolů, a potom přes ramena a dáme čuchnout. Pak se většinou použije kokosový frakcionovaný olej, protože pak už častokrát přicházejí na řadu i takový ty horký esenciální oleje, jako je třeba ongard, nebo tymián, nebo oregano. Tak když už jsem to nakousla, tak co kdybychom si třeba řekli ten protokol k tomu respiračnímu, co? Si myslím, že to je taky evergreen, který bez ohledu na určité a nebo jiné viry, že se tak jako hodí průběžně, protože je dobrý třeba i při astmatických věcech nebo i při alergiích. Jo? Takže první olej, který natřete, jak jsem říkala, vždycky kadidlo. Druhý kokosový frakcionovaný olej. Třetí týtríčko. A vždycky tak podle velikosti těla a nebo i vážnosti onemocnění těch kapek přidávejte, ubírejte. Menší těla a hodně vážně nemocný, míň kapek, třeba tři, maximálně čtyři. Větší těla, přiměřeně, ne tak strašně nemocný, 5-6 kapek úplně v pohodě. Takže první kadidlo, pak kokosový frakcionovaný, pak týtríčko a vždycky natřete záda. Vlastně uděláte takový kříž jako přes bedra. Kroužvýma pohybama ty záda takhle rozetřete dokola. Budete až vlastně k té krční páteři takhle tady jako dozadu, případně přes ramena dáte čuchnout a namažete plosky nohy a jdete ke každému olej, teď už prostě u každého stejně. Po té tríčku je ongard, pak je směs aromatač, to je mimochodem jakoby hodně, hodně dobrá, prakticky úplně na všechno, Boyd Truman, což je vlastně jakoby vytvořitel nebo zakladatel této metody, tak ten toto směs používá prostě na všechno, že je velice geniálně udělaná. Potom je směs R, pak se dá rozmarín, pak eukalyptus a pak máte možnost buď použít meduňku anebo arborvité a jako poslední olej se pak použije peppermint. U peppermintu, protože víte, že někoho fakt by mohl docela chladit, tak skutečně podle zvážení opravdu těch kapek použijte méně, třeba jenom dvě, v podstatě až dost, jako by mohly stačit. Tak
Tady jsme si hezky jakoby začali našimi oblíbenýma symfoniema buněk. Já se moc těším, protože před Budapešťskou konferencí, která bude v červnu, konečně přijede Truman Boyd do Evropy a to školení tady bude dělat naživo, tak to o tom 2 roky už přibližně s ním, tak jsem fakt nadšená a těším se. A hned, jak to bude mít opravdu tak jako našprtaný od něj, tak se určitě připravte na to, že to budu sdílet jakoby dál a dál, protože velice efektivní záležitosti, ať už přes ty respirační nebo protizánětlivý. A konec konců všichni od nás jakoby znáte historické příběhy toho, jak je skvělá aromatač technika, což je taky vlastně metoda vrstvení esenciálních olejů, spojená s trošku jako aktivací určitých zón a drah podle meridianových drah a tak. Takže to jsou věci, které se jakoby nějakým způsobem trošku podobají, prolínají a ta jejich efektivita si myslím, že mnohokrát už jakoby zmíněná. Takže jenom tak jako na okraj toho, že si myslím, že ještě že z toho nejsme tak úplně venku a že pořád je dobrý vědět, že máme po čem sahnout a čím si efektivně pomoci, takže symfonie buněk. No a fakt jako jenom tak jako půl větou, víc tomu nedám, jo. No tak je podezření, že ještě pár lidí má trošku takový, jak to říct, pocity stresu, úzkosti a tak dále. Tak vy asi všichni už dneska, kdo používáte nějakou dobu esenciální oleje, tak víte, že oleje jsou jedním z výborných pomocníků na to zlepšit si náladu, emoce, pocity a tak dále. Využívejte je hojně, využívejte pro svý okolí, difuzujte, aplikujte a výsledky s tím určitě znáte. A návod na to, co tak jako nejlépe použít, jsme říkali v našem minulém webináři, takže je v záznamech na našem YouTube kanále, takže odkazuji k již hotovému tomuto tématu na našem YouTube kanále. A řekla jsem přesně, že tomu víc času nedám, pardon, já se tady jenom zkusím takhle otevřít, jo, super, výborně, tak. No a protože teda jako jaro, dneska teda zase tak jako nějak jako fouká, dělá to jako, že ne, ale jinak jaro už je to jako vyloženě definitivně tady. A co se tak jako nám jakoby s jarem nese vlastně za témata, který bychom se mohli řešit a kterým asi pomoci. Já bych možná začala úplně první tím, že když se řekne jaro, tak skoro šlo jako hnedka, kromě toho sluníčka a energie, kterou pocítí z toho jara, tak si ještě jako uvědomí to, že vlastně nás prostě potkává, nebo už spousta z nás pociťuje takovou tu jarní únavu. Tak vlastně jakoby proč a jak se s ní vypořádat, jo? Možná se třeba říkáte vlastně, že já nevím, co všechno děláte, jak už zdravě jíte a proč máte jarní únavu, ale tohle je vlastně jako proces, kterým to naše tělo jednoduše prostě prochází v rámci nějakých cyklů a pravda je mimo jiné vlastně, nebo to, co je tím důležitým jako faktorem, který tohleto způsobuje, je to, že vlastně po období vlastně zimy, kdy jsme řekněme vypotřebovali nějaké takové ty naše zásoby živin, vitaminů, minerálů, které jsme přece jenom tomu tělu dodali během podzima a z kraje zimy, kde ještě byly takové ty zásoby vlastně že těch podzimních věcí, které jsou vlastně nejvíce jakoby nabušený vitaminama, tak teďko prostě už to naše tělo to všechno dojíždí a proto se ta únava objevuje zeleninou, kterou kupujeme, nebo ovoce, které kupujete ze zvyku, že jo, bezvadný, ale už je to všechno vlastně prošlý, se dá tak říct, protože už to prostě dlouho v těch skladech, i když dobře ošetřený, aby to vypadalo hezky, sedíte, že tam prostě těch vitaminů, minerálů je málo. Takže tady bych strašně ráda všem jakoby apelovala a doporučila Lifelong Vitality Pack, což je naše oblíbená kombinace vitaminů, minerálů, antioxidantů a omega-3 mastných kyselin, který prostě jsou v tomto tématu absolutně jakoby číslo jedna. To, že samozřejmě soustředit se na správný vyvážený jídelníček, na to jakoby s rozumem konzumovat to, co potřebujeme, ale samozřejmě prostě tomu tělu fakt cíleně živiny dodávat. Nechci si jako protiřečit, aby to vypadalo, že jindy Lifelong Vitality nepotřebujete, jo? Ale jako jestli z toho doteďka nepoužíval nebo pravidelně začali používat, tak si myslím, že je fakt absolutně nejvyšší čas, protože teď to naše tělo jednoznačně potřebuje. Jenom pro takovou krátkou rekapitulaci, jedna z těch krabiček v tom Lifelong Vitality Packu je
Takže jedna z těch krabiček je komplexní multivitamin multiminerál. Všechno je to v úplně skvělé pro naše tělo absorbovatelných formách. Totiž jako vlastně vitamíny, které máme od dotady, mají prostě unikátní patentovanou technologii, v rámci které se do našeho organismu mnohem lépe dostávají, a to fakt, že jsou v takzvaném glykoproteinovém matrixu. A ten glykoproteinový matrix je vlastně v tomu tělu jako dopřáván a dodáván vlastně nebo zajišťován tím, že jsou ty vitamíny vlastně fermentované, to znamená přetrávený. A potom vlastně, když se podíváte na tu krabičku a složení toho, kolik tam vitamínů na tom je a minerálu, tak si třeba řeknete, to tady v tom produktu je toho ale vlastně mnohem víc, takže vlastně je to jako předražený ten Lifelong Vitality Pack, ale opak je absolutní pravdou a podívejte se na toho z tohletoho úhlu pohledu. Zatímco u jiných produktů máte tisíce miligramů toho či onoho, což se vlastně do toho našeho těla, protože to ve formě, ve které to naše tělo neumí dobře přijmout, tak je to vlastně něco, co naše tělo, když to nepřijme, tak to musí eliminovat. To znamená, zase zaměstnáváme játra a ten náš jakoby detoxikační a čistící systém. To znamená vlastně v preparátu, který by vám měl pomoci, tak vlastně váš organismus ještě víc zaměstná. Takže vlastně to vlastně není žádná výhra. A v tom je ten VMZ komplex, což je ten multivitaminový a multiminerálový komplex od dotary, prostě úplně jakoby geniální, jedinečný. Omega-3 mastní kyseliny, úplně nemlich to stejný, tam jsou v podstatě přesně ty jednotlivé poměry perfektně vyváženy, tam v podstatě hlavně omega-3 mastní kyseliny, které nám všem převážně chybějí v jídelníčku. I přesto, že máme mít nějaký poměr omega-3, omega-6 mastných kyselin, tak příjem těch omega-6 mastných kyselin pro nás není vlastně vůbec problém v jídelníčku. Problém jsou ty omega-3, které právě v těch kapslích jsou a jsou tam buď jednak ve formě nebo v možnosti veganský, to znamená rostlinný formě, anebo ve formě rybí. Jak kdo máte samozřejmě své preference, ale pokud nejste vegani a tím pádem to pro vás není jediná volba, tak doporučuji střídat, protože i ty rostlinné omega-3 mastní kyseliny jsou pro nás v našem jídelníčku poměrně netypické, to znamená, taky nemáme tendenci je příliš jakoby často jíst, to znamená, není od věci je to prostřídat. No a třetí součástí toho balení je potom alfa-CRS komplex, což je v podstatě perfektně vybalancovaný komplex antioxidantů. Antioxidanty chrání naše tělo proti působení volných radikálů. Vlastně působí našemu tělu to, aby ty volné radikály nepoškozovaly naše buněční struktury. Navíc vlastně, jakmile jednou se ten volnoradikálový proces v těch buněčních strukturách spustí, tak bohužel má tendenci vlastně sám sebe sytit a pokračovat víc, proto je moc důležitý kvalitní antioxidanty užívat. A vlastně, když byste si měli jakoby nejzjednodušenějším způsobem představit, co antioxidanty v našem organismu, teda co volný radikály v našem organismu dělají, tak si to představte, že to je vlastně takzvaný oxidativní proces. Oxidativní proces na železe vypadá tak, že nám železo rezne, a oxidativní proces na našich organismech vypadá, že nám naše tělo stárne a rozvíjí se u něj civilizační onemocnění. Takže protože nechceme ani stárnout, ani chceme být nemocný, tak je dobrý se naše tělo opatřit takovýmhle nátěrem antioxidantů, protože nám by asi nátěr antikorozní moc nepomohl, tak v této krabičce najdete to, co potřebujete. No a tak to je takový jako vlastně základ té výživy, to, co tom našem organismu chybí. A protože té energie na jaře se opravdu nedostává, tak já si myslím, že se konečně dneska dostanu k tomu, že vám něco řeknu trošičku o produktu, který se jmenuje Myto 2 Max. Protože vždycky je to takový všechno šup, šup, šup a už je to jenom takový, jako no, to je výborná věc, protože to pozbuzuje naše energii. A Myto 2 Max je vlastně další doplněk stravy, který můžete od dotery pořídit a v čem je vlastně unikátní. Myto 2 Max, vlastně když to vezmete, tak kolikrát saháte, protože si jdete uvařit kafe, protože se cítíte unavenější, nebo vůbec se nepřiznávejte, kdo si koupíte to a tam nějaký Red Bull nebo nějaký jiný energetický nápoj a vlastně hledáte v tom těle nějakou energii nebo se tam snažíte dodat nějakou energii, kterou to tělo vlastně v sobě nemá, ale následkem bohužel většinou, že používá tento typ stimulantů, ať už jsou to kofein nebo
nebo ty různé energetické nápoje a další jasně jiný syntetický stimulanty, tak na, jednak, to, jednak je to pro naše pro náš metabolismus nezdravý, pro naše tělo, a jednak to vlastně způsobí následně to, že ta energie tam jakoby je vytažená, vytvořená k použití, ale potom to dopadne tak, že jsme většinou ještě mnohem, mnohem unavenější a vyřízenější, nemluvím o tom, že to bývá často spojeno se strašným množstvím cukru a podobně. Zatímco existují naprosto přírodní kombinace látek, které vlastně dokážou, naše tělo, našemu tělu v tomto smyslu pomoct. Jak to vlastně funguje? Naše tělo se skládá z nějakých trilionů buněk a v každé naší buňce, prostě většině z nich, jsou takové malé organelky, pod mikroskopem by byly vidět, a které se nazývají mitochondrie. A mitochondrie, to jsou vlastně takové naše elektrárny, elektrárny našeho organismu, elektrárny našich buněk. A vlastně tím, jak stárneme, tak ta funkčnost těch mitochondrií klesá, a i se snižuje jejich počet. A vlastně dotradala dohromady fakt jako vynikající směs látek, které dokážou tyto mitochondrie jako znovu oživit, obživnout a vlastně pomoct k té správné funkčnosti. Co vlastně mitochondrie dělají? Mitochondrie produkují vlastně buněčnou nebo tkáňovou energii, která se nazývá adenozín trifosfát, zkrátku to má ATP. A ta energie není potřeba jako jenom výhradně proto, aby jsme si třeba lepší zacvičili, aby se nám jelo dobře na kole, aby se nám chtělo jít běhat, ale je taky potřebná na spoustu dalších procesů v našich orgánech, jako je třeba funkce srdce nebo v našem mozku, aby nám to myslelo, aby jsme si věci pamatovali, aby jsme se dokázali soustředit, aby jsme nepadali do stavu jako apatie, deprese a podobně. Na to všechno je ATP, tato energie, adenozín trifosfát, tato molekula potřeba. Dále, k čemu ji potřebujete, je taky proto, aby se vlastně naše buňky detoxikovaly a čistily. Určitě používáte, pravidelně si dáváte kapku citronu nebo nějakého jiného citrusu do skleničky vody, abyste si váš organismus jako detoxikovali. A vlastně na celý ten proces, aby byl dobře a správně podpořený, potřebuje vaše tělo adenozín trifosfátu, energii. A když jí ty mitochondrie nevytváří dostatečné množství, tak potom prostě někde chybí. Prostě chybí potom někde jinde, v těch svalech, našich kosterních nebo srdečních nebo v mozku, takže proto jsou takovéhle záležitosti naprosto unikátní a klíčový. Co to teda vlastně jakoby je a jak to funguje? Jsou tam vlastně unikátní látky, jako je třeba acetylkarnitin, který dohromady spolu alfa s lipovou kyselinou a koenzym Q10 patří takovou tu složku toho mitodvě maxu, která vyloženě je zaměřená na podporu té mitochondriální energie. Pak je tam další komplex látek a to je oligonol, což je vlastně taková směs polyfenolů, které jsou ze zeleného čaje a z ovoce liči, a ta je zase zaměřená hodně na podporu cirkulace, to znamená krevního oběhu, to znamená hlavně to, co potřebujeme na správnou funkci a našeho mozku a energie obíhající nebo funkčnosti našeho energetického zásobení mozku. Taky tam patří další ještě polyfenoly nebo kvercetin, což je další látka, která je z různých rostlin. A taky najdete v mitodvě maxu ginkgo biloba, což určitě taky znáte, víte, že to je látka, která podporuje mikrocirkulaci, to znamená přesně rozvod všech těch látek a živin právě mimo jiné i do našeho mozku. No a ještě ke všemu navíc je tam vlastně takzvaná adaptogenní směs. Adaptogeny, to je jako vlastně unikátní záležitost, tak docela se to často se to jakoby skloňuje, protože adaptogeny naše tělo naprosto klíčovým způsobem a nezbytně potřebuje na to, aby bylo schopno se vlastně velice často přizpůsobit čemukoliv, přizpůsobit se tomu, že budeme teď odpočívat a umět odpočívat, přizpůsobit se tomu, že teď máme naplánovaný nějaký sportovní výkon a
dát ten sportovní výkon. A mezi tyhle ty adaptogeny například patří Cordyceps sinensis, což je housenice čínská, naprosto geniální záležitost, která dokáže právě dělat senzační věci s našimi mitochondriemi, takže rozhodně jako tam nemůže chybět. Taky je tam ženšen, nikoho nepřekvapí samozřejmě. No a v neposlední řadě potom ashwagandha, což si myslím, že dokonce v nějakých anketách bylo vyhodnoceno jakoby bylina všech bylin. Takže tohle to je kombinace, která potom v těch našich buňkách opravdu dokáže rozpohybovat ty mitochondrie a zajistit produkci ATP energie. Tak já jsem jako opravdu moc ráda, že jsem se konečně dostala k tomu vám o tomhletom úžasném produktu říct, jak se používá. Všechny ty perfektní složky, které jsem vám teď tady zmiňovala a jmenovala, tak jsou prostě v kapslích, takže můžete jednoduše použít. A ideální způsob, jak mi to DvěMax používat, je tak, že si vezmete 1 až 2 kapsle po ránu a 1 až 2 kapsle řekněme v takovém časnějším odpoledni. Jo. Nedoporučuje se ten metodě Max vyloženě brát na noc, přece jenom jakoby někoho by mohl budit, někdo s tím naopak problém třeba mít vůbec nebude, takže to celkem jako záleží fakt jakoby individuálně, ale buďme preventivní a zkuste to spíš v tom časnějším odpoledni. Standardní užívání je 1 kapsle ráno, 1 takhle odpoledne. Jinak pokud prostě někdo potřebuje tu energii nějak jako vyloženě jakoby podpořit víc, tak berte klidně po 2. Určitě neváhejte, když máte třeba před sebou nějaký extrémní výkon, třeba nebo dlouho řídit, jaký celodenní, že se člověk špatně vyspí, tak se opravdu nebojte toho, těch Mitomax opravdu použít třeba 4-5 kapslí za den úplně absolutně bez potíží. No a protože s jarem přichází i možnosti vlastně toho, jak si pomoct v rámci detoxikace, což je takové ideální období, tak tady máme i tip na to vlastně, jak si dopřát určitý antioxidanty a látky pomocí smutíček. A my jsme vám tady vybrali jedno z našich oblíbených smutíček, protože já si myslím, co jiného než v tomto období, než kopřivy. Tak vám teďko řeknu, můžete si psát. Když si připravíte 1/4 šálku kokosového mléka, 1/4 hrnku nakrájeného ananasu, půlku banánu, 2 hrsti kopřiv, půlku avokáda, půlku okurky, no a samozřejmě přidáte 2 kapky esenciálního oleje lemetka, nebo výborná je třeba zelená mandarinka, anebo třeba i normální mandarinka. Tak budete mít naprosto geniální dokonalý smoothie, který vám vytrhnou z ruky i ty, co nejsou, kdo ví, jak velký nadšenci smoothieček. No, dalším věcí, která souvisí s detoxikací a s tím, vlastně, jak se člověk jakoby, co to jaro chystá, tak samozřejmě jako asi tak už jako je nejvyšší čas na to zařadit nějaké procesy, kterými se malinko vylepšíme do letního oblečení. A k tomu tady máme naprosto výbornou směs, která se jmenuje Smart and Sassy. A je to kombinace esenciálních olejů, kde je citron, grapefruit, peppermint, zázvor a skořice. Je těch 5 esenciálních olejů. A dohromady to tvoří směs, která vám pomůže, abyste neměli takový výkyvy chuti na něco, anebo propady energie, aby se člověk cítil jakoby velice mizerně. A zároveň sníží chuť na sladký, vůbec jakoby koriguje tyhle ty, jakoby, z tom říká, vlčí hlady a podobně. A souběžně ještě navíc vlastně zrychlí metabolismus, zlepší lymfatický tok v našem organismu, takže vlastně redukuje otoky. Mimochodem máme i Symfonie buněk protokol na podpoření lymfatického toku. Čili je naprosto geniální pomocník, který vlastně v tomhletom jako procesu v žádném případě nevynechávejte.
Doporučuje se pít, můžete to dělat různě, můžete si vždycky do skleničky dát dvě, tři kapky, vypít jich několik během dne. Zhruba těch 10-15 kapek na den by mělo bohatě stačit. Fakt to není ani tak jakoby o velkém množství, spíš jako o té pravidelnosti a průběžnosti během toho dne. A nebo si prostě připravte nějakou litr a půl lahev a do ní si ty kapky, si to nakapejte a popijte během celého dne. Takové technické, podpůrné, drobné tipy, aby se vám lépe ten smrtenc asi rozpustil, ten esenciální olej ve vodě, doporučuje se vymačkat třeba půlku citronu, normálního šťávy citronu, a nakapat ten esenciální olej do té šťávy a potom do toho tu vodu nalít a ono opravdu se to mnohem lépe promíchá, když tak mě to jen před pitím protřepat. Nebo taky dobře funguje, když ty kapky smrtence si rozmícháte přímo třeba ve lžíci medu, kterou do té velké lahvy dáte, a taky se mnohem lépe rozptýlí ve vodě. Jinak samozřejmě, když to dáte čistě do té vody bez citronové šťávy nebo medu, tak prostě jenom je třeba dbát na to, abyste to vždycky dobře promíchali, než to jdete vypít. Na smrtenc asi máme a zároveň k dispozici i vlastně v takovýhle vlastně soft gelových kapslích. Samozřejmě velmi praktické, pokud třeba nemáte chuť na smrtenc asi, nebo pokud prostě na to nemáte prostor během dne, tak tyhle gelové kapsle jsou pochopitelně jakoby v tomhle smyslu velikým pomocníkem. Musím říct sama ze svých zkušeností, že to jakoby opravdu v tom procesu moc pomůže. Ale já jsem mívala určitou dobu trošku potíž s tím, že se mi to vlastně vracelo a trošku mi z toho pálila žáha. Celkem jako pro mě překvapivý, protože jinak těmhle vůbec potížema jakoby netrpím. A tak mi to xkrát v minulosti vlastně odradilo tohoto používat, nicméně nyní jsem na to již konečně vyzrála. A kdo by náhodou s něčím podobným jakoby bojoval, tak doporučuju, jmenuje se to Digest Tab od Zengestu. A jsou takové bílé vlastně cucací tablety, vlastně kalciový, vápníkový se sodou, které vám to krásně sklidní, to znamená jako když se mi to takhle jednou za 3-4 dny stane, tak to jednoduše vyřeším. Tak jen takový vlastně tip. No a když jsme u období jara, tak už spousta věcí kvete. Vyskytuje se tady už zase hodně pilu a alergie se bohužel lidem zase rozjíždějí. Tak nyní nad to si tady zrekapitulovat, co nám výborně funguje na alergie. Je to tady kombinace. Lemon, levandule a peppermint. Mockrát vyzkoušeno, mockrát potvrzeno. Doporučuji, dokonce jsem dneska řešila dotaz, vlastně, co dělat, když má někdo zdořilou sliznici v nose. A jiné tak z alergie, nebo přímo z nějaké virózy nebo zánětu jako takový virového původu, ale vlastně z toho z příliš dlouhodobého nebo častého používání klasických nosních kapek. Znáte to? Už jste to někdy zažili? Já se přiznám, že jako fakt už asi třeba před 20 lety, kdy jsem já tohleto zažila a stalo se to potom vlastně nekonečným bludným kruhem, kdy vlastně ta sliznice, pokud jsem ty kapky nepoužila, tak se zase znova vlastně natekla a bylo to pořád dokola a dokola. Dost složitě jsem se tenkrát z toho pradávno jako vysekávala to odvykací kůrou bez nosních kapek. No ale jinak dneska už vím, že není něco takového úplně krásně použijete levanduly. Normálně si namíchejte esenciální olej levandule s kokosovým frakcionovaným olejem, třeba 1:1, do nějaké lahvičky, mističky, a použijte a namočte si do toho takovou tu vlastně vatičku, tu mini na tyčince, a vytřete si s ním dosní dírky ty sliznice. Levandule totiž vlastně má účinky podobné antihistaminikum, to znamená, dokáže splasknout tu oteklou sliznici, to znamená prostě a zároveň je protizánětlivá, takže si tím vlastně tou levandulí krásně tak toho zbavíte. Čím zároveň říkám, ať už máte z jakéhokoliv důvodu ty sliznice v nose
otekle, tak takhle krásně můžete levanduly použít a velice pomůže, ať už díky alergiím nebo díky nějakým jiným zánětům. No a právě ze stejného důvodu je levandule součástí trojice, která pomáhá při alergiích. Levandule, jak jsem říkala, má vlastně takovou tu úlohu toho antihistaminika, to znamená, že dokáže zmírnit ten proces rozvoje té alergické reakce jako takový. Zároveň dokáže snížit zdůřelost vlastně těch sliznic, vlastně zlepší prokrvení těch tkání jako takových. Citron, ten potom krásně znovu nastartuje takovou tu detoxikaci a pročišťování těch tkání, jak víte, jak lemon čistí, všechno čistí, takže vlastně i podpoří detoxikaci tkání. No a peppermint je vlastně otvírač těch nejenom teda cest našich dýchacích, ale vlastně i ty sliznice, protože sám peppermint je nesmírně protizánětlivá záležitost, takže se v tom procesu jako velice aktivně podílí. Věřím tomu, že už tady sedí i někdo, kdo má třeba vyzkoušeno. Já sama alergiema netrpím, ale moje dítě jo, a já si nemůžu zapomenout na úplně první zkušenost, kterou jsem s ním udělala, jako opravdu dávno, dávno, kdy jsem ještě vůbec neměla tolik zkušeností s esenciálníma olejema, nebyla jsem si jistá, že to prostě bude fungovat, ale pamatuju se na to, když právě slyším z dětského pokoje neustále nekonečné pčíkání, a tak si říkáte, no tak no, co s tím budu dělat, no je to jako jeho věc, a si to nějak jako zařídí, že už je prakticky dospělej, tak to nebudu jako tam zase jako něco řešit. No a pak samozřejmě po takovém dohadování se sama ze sebou za chvilku prostě nevydržím, protože prostě kdo to má poslouchat. Až jsem se tenkrát jsem se sebrala, vzala jsem přesně ty tři lahvičky, tak jsem se je kápla do dlaně, že těch kapek, tenkrát jsem měla opravdu plnou dlaň těch olejů, natřela jsem mu to takhle zepředu na hrudník, zezadu na hrudník, čím jsem mu tam vlastně fakt vytvořila v tom malém dětském pokoji dost solidní jakoby odér a vlastně přímo to okamžitě inhaloval a fakt vám můžu říct, že tři kroky od toho pokoje, když jsem ho opouštěla, už byl klid, už ani nepčíknul, jo. Takže vlastně okamžitý a instantní výsledek. Jak to s esenciálníma olejma chodí a konkrétně v takovýchto situacích to funguje tak, že vy opravdu potřebujete jakoby docela pravidelně tu dávku tam aplikovat. Jo. To znamená ideálně třeba vytvořit si nějaký rolon, do kterého tyhle ty esenciální oleje dohromady namícháte. Třeba to, i když ještě speciálně, když to budete používat u menších dětí, dořídíte kokosovým frakcionovaným olejem, aby se teda dotyčná tu směs takhle mohla natírat fakt jako na hrudník, dávat do dlaní, zhluboka vdechovat, dozadu na zátylek, podél páteře, na zápěstí, prostě takový ty klasický prostě místa na to, aby se to dobře dostávalo do organismu přes krevní oběh, ale i zároveň, aby to ovlivňovalo ty naše dýchací cesty a uvidíte, ty výsledky jsou s tím opravdu výborný. Skvěle to funguje, když třeba někdo, kdo trošku má potíže, se vypraví sekat trávník a podobně. Máme specialisty, kteří než vyráží sekat trávník, tak si rovnou vždycky zobnou dvě kapsle Tri-Ease, což je právě směs proti alergím, která se právě přesně skládá z této kombinace peppermint, levandule a lemon. Zase jednoduše použitelný kdykoliv po ruce. A já mám spoustu fakt jakoby historek, kdy alergie prostě perfektně pomohly, zafungovaly. Samozřejmě těch esenciálních olejů, kterými alergie můžeme řešit, je mnohem víc, jako určitě třeba air na dýchací cesty. Je takový ty alergie, které jsou třeba hodně z prachu zvířeného prachu a podobně, na to taky funguje výborně air. Skvělý je třeba římský heřmánek nebo santalový dřevo, vím, že blutensy a tak dále. Určitě, když potom zahloubáte, otevřete svoje moudré knížky nebo napíšete, tak najdu další své zdroje já, protože někde je potřeba prostě hledat. Ale tohle je taková nejčastější, nejověřenější a protože to skoro každý má po ruce, tak taková nejoblíbenější trojice, která zafunguje. No a já přemýšlím, co jsem tady ještě k tomu možná chtěla říct, ale protože už máme docela vlastně akorát čas, tak si myslím, že je to zhruba k dnešku všechno.